Bylo nebylo, jedna malá holčička, jmenovala se Anička, si moc ráda zpívala, prospěvovala a pořád a všude. Nejlepší to bylo doma v koupelně, kde se jí hlas krásně zesiloval a nádherně rozléhal. Byla ale smutná, že slyší jen písničku, ke které chyběl doprovod. Proto i když se chystala jít do školy, její dědeček přihlásil do hudební školy. Když si měla Anička vybrat nástroj, na který by se naučila hrát, nemohla se rozhodnout. Moc jí líbila flétnička, ale do té se musela foukat a Anička by si nemohla při hraní zpívat. Pak uvažovala o klavíru, ale ten by se Aničce do pokojíčku nevešel. Pak se stalo to, poslouchejte děti, že jedna malá moc hodná paní učitelka seznámila s panem akordeonem. Pan akordeon byl celý hranatý jako krabice a bydlel ve velkém černém kufru. Takhle vypadal. Anička se nejdříve trošku bála otevřít velkou bedinku, ale její zvědavostí popohnala k tomu krabici otevřít a podívat se na tento nástroj. Já vám jmenuju tři části akordeonu. První část jsou klávesy. Je tomu tak i u klavíru. Ve druhé části máme měch a ten slouží k tomu, aby jsme si mohli zahrát písničku. A k čemu máme třetí část? No přece k tomu, aby jsme si tu písničku mohli doprovodit. Já vám zahraju písničku Travička zelená. Zkusíte to také?